Krásný, dobrý, prosluněný den vám přeju. Venku je nádherně, řekla bych, že možná až moc teplo. A včera bylo taky krásně a za to jsem strašně ráda, protože jsem tady měla přednášku v parku, jak už jsem vás na ní zvala. A byli jsme tam tři, ale to vůbec nevadí, protože já to osobně považuji za velký úspěch, že jsme tam byli tři. Protože tady bohužel takováhle situace je, že když jsem ty pozvánečky rozdávala, tak spoustu lidí mi řeklo, že to není pro ně, že oni to třeba nějak tak neřeší, mávli nad tím třeba rukou. To je každýho věc, já to nikomu neberu, pokud o to nemají zájem nebo prostě považují to za zbytečný, tak můžou. Říkám, to je každého věc, ale z mýho pohledu je to trošinku škoda. Trošinku škoda, a to teda říkám pouze svůj názor, jo, nikomu nic nevnucuju. Protože si myslím, že kdyby člověk o určitých věcích se třeba něco dozvěděl nebo poslechl si to aspoň, mohl by si z toho vzít pro sebe jakoby třeba to nejlepší. A mohl by spoustu věcí ve svém životě změnit třeba a myslím si, že hodně lidí tady opravdu vlastně lpí na těch starých věcech a nechce je pustit. Jsou vlastně jakoby v takovým začarovaném kruhu a tím pádem nemůžou se pohnout z místa. A já to vím podle sebe, protože když jsem lpěla na těch takových starých nějakých myšlenkách a pořád jsem se v tom jakoby motala, tak jsem se z toho opravdu nemohla vymotat. Byla jsem jako křeček v kolotoči, který se furt točí dokola a nemůže z něho opravdu vylézt. A bylo to nepříjemné. A vím, že když jsem se vlastně jakoby tady od toho trošku oprostila a opravdu bylo to díky tady tomu všemu, čím jsem se teda zabývala. A když jsem se od toho oprostila, tak najednou vlastně jsem měla pocit, že jsem taková volnější, že je mi prostě líp. No, takže to je taková situace, co se týče těch pozvánek. No, ale tak nevadí, říkám tři, podle mě, pro mě teda je to úspěch, já jsem ráda, že aspoň tři lidi byli. A děkuju teda za účast a taky děkuju, měli jsme tam návštěvu z Prahy dokonce, přijeli za náma dva vlastně takový známí a zajímalo je to hodně, líbilo se jim to, takže jako to je super. No a dál já uvidím, co vlastně dále naplánuju, co dál nějak tak promyslím a určitě ale něco dalšího vymyslím. Tak a já jsem vám chtěla teď něco ukázat. Já tady mám takovouhle knížku. Je to knížka Co ti napoví nemoc, řeč symptomů. Je to hodně zajímavá kniha a to v tom směru, že vlastně pojednává o tom, že každá nemoc, úplně každá nemoc by měla být pro nás jakýmsi poselstvím, aby my jsme vlastně třeba něco změnili. A tam jsou potom vypsané vlastně jednotlivé nemoci a je tam právě napsáno, co ta která nemoc nám chce říct, aby my jsme vlastně v tom svém životě měnili. Protože tady na tom světě je problém ten, že spoustu lidí, i když teda onemocní, tak potom se teda té nemoci třeba zbaví, ale dál jede v tom samým. Nic se u nich nezměnilo, což je chyba, protože, jak říkám, každá nemoc by pro nás měla být znamením, že my máme něco měnit. A každá nemoc je rovněž taky znamením toho, že jsme se vlastně odchýlili od svého pravého já. Jo, což je velice zajímavá věc. No, tady je třeba taková věta, že nemoc je náš přítel a pomocník. To je to právě to, o čem já mluvím, že vlastně, já už jsem o tom včera mluvila na té mé přednášce, že dneska je taková situace, že jsme teda nemocní, jdeme k tomu lékaři, já neříkám samozřejmě nikomu, aby nechodil k lékaři, to je taky každého věc. A já, když mě třeba tuhle chytly zuby, tak dvě noci bez spánku bylo velice luxusní a to jsem byla velice ráda, že mě ten zub spravili, protože jsem se opravdu už chtěla vyspat. Jo, takže to ano, samozřejmě, zlomíme si nohu, tak jako do sádry si ji sami asi nedáme, tak jako to jo. Ale myslím si, že spoustu lidí by svoje problémy vlastně zvládlo samo, ale oni teda jdou k tomu lékaři, který jim napíše ty léky,
A ty léky teda ve většině případů tlumí pouze symptomy, ale neřeší příčinu nemoci. A právě příčina nemoci tkví ve většině případů v psychice. V tom, že my jsme vlastně někde zablokovali tok energie a prostě máme něco v sobě nevyrovnaného a projevuje se to bohužel nemocema. A právě ta nemoc nás má nabádat k tomu, aby my jsme ve svém životě něco změnili. To je strašně důležité, já jsem to absolutně netušila dřív a je to pro mě opravdu zajímavý poznatek. No. Tak a to se právě jmenuje psychosomatická onemocnění. Jo. Psychosomatická onemocnění, to je právě to, o čem mluvím. Je vlastně veškerý spouštěče všech nemocí jsou v psychice. Jo, a to je důležité si opravdu uvědomit. A tím, že my vlastně tu psychiku dáme do pořádku, že vlastně opět zprůchodníme té energii, vlastně ten kanál, aby ta energie mohla vlastně proudit naším tělem volně, tak se z té nemoci uzdravíme. Jo, je to zajímavý. Možná si říkáte tak jako čáry, máry, má tady něco čaruje. Nečaruju, opravdu to tak je. Ve většině případů je to v té psychice. Tak. Já jsem dívám na... Ještě co bych vám tady mohla z toho říct. Je to opravdu zajímavá kniha. Je to od Kurta Teprovajna. Já od něho čtu hodně knížek a jsou opravdu super. Tak. Tak vlastně k čemu tam dochází? Prvně, vlastně dochází k jakémusi nepříjemnému pocitu. A pokud mi ten nepříjemný pocit, myslím, jako by, jak ta nemoc se vyvíjí teda v souvislosti s tou psychikou. A pokud ten nepříjemný pocit vlastně přetrvává a my ho ignorujeme, no tak to přeroste v nějaký zdravotní problém. To znamená, že nás třeba začne něco bolet, nebo budeme mít nějaký jiný problémy. No, zdravotní. No, pokud to dále ignorujeme, no tak tady ten problém přeroste do chronicity a ta nemoc se pro nás stane vlastně chronickou. No a pokud my ani potom nic nezměníme a necháváme to pořád tak, jak je, no tak to bohužel může přerůstat i ve věci, jako je rakovina a podobně. A to už jsou hodně nepříjemné věci. No a právě proto my bychom se měli u každé nemoci zamyslet nad tím, co nám to chce říct, co nám to chce prostě jakoby povědět a zamyslet se a říct, aha, tak co já bych mohl změnit, nebo dělám třeba moc, nebo dělám třeba málo, mám třeba málo pohybu, nebo vlastně naopak zase přetěžuju se, měl bych třeba tam ubrat. Jo, měli bychom se prostě tady nad tím zamyslet. No a to je zhruba tak... ke začátku tady té knížky, tam už potom já jsem se dostala, kde už jsou teda jednotlivé nemoci a jednotlivě je to potom popsáno, to už jsem teda dál nestudovala. V tom budu pokračovat teď, tak bych vám třeba potom zase něco řekla. Nicméně ještě jednou vám, nebo děkuji, že včera nám vyšlo počasí, to je super, tam nahoře to dobře zařídili. No a... vlastně děkuji, teda jak už jsem říkala, naší návštěvě, která přijela až z Prahy, což je pro mě čest, že až z Prahy sem lidi vážili cestu, aby se podívali na mou přednášku, to je super. No a až něco zase vymyslím, tak se zase ozvu určitě. Tak a za chvilku já se chystám asi jít na stadion a budu trošku sportovat. Tak jo, tak se mějte pěkně a zatím ahoj a přeju vám pěkný den.